Hardcore team deathmatch. Nessa dá uma de um jogo, galera. Stay wary, pick your shots. Tá, não sei se acho que eu... Enemy taking heavy casualties. Push through. Tyhle ten hacker to tam zase seká granáta, ale pozor. Ty vole, měl jí dostat, musel mít dost 5 killů za sebou. Do prdele! Ještě jedna jako teda. Recon flight concluded. Recon airborne, searching for targets. Opposition in the radio room. Ty vole, já jsem úplně načatej totálně, ale. Care package descending. Protect the TZ. Ty vole. Fritz Expo mission on the way. Recon aircraft ready. Ty vole, já to jebu. Recon airborne searching for targets. Vole, Betina má, jo, vole. Jo. Airbag is ready. Airdrop on your signal. Fritz Expo ready. Nechoď tam, Libore! Ty vole, on si mě všim. Kopítek jeden, vole. Pak dělej, já ho netrefil. Enemy recon aircraft in the air.
zezadu, píčo, no to mě hlavně. Enemy recon aircraft in the air. Enemy bomb incoming. Get to cover. Enemy care package observed. Deny the enemy resupply. Fall back! Jo, já hned, jo. Samozřejmě. Jako to jsem jediný vidět, nebo co, vole, furt cípám na tyhle kraviny, vole. To tak fakt do tohle připadá někdy, protože vždycky to lítá na mě, vole. Enemy bomb incoming, get to cover! Ty vole, zezadu. Hajzl jeden. Na respu se motá jeden zádu úplně. Enemy recon aircraft in the air. Hey, Aiden! Enemy care package observed. Deny the enemy resupply. Ten je, se drží krysák jeden. Ne, že mě předjedeš, ty vole, posledním kilem. Vole, do píči tam ty dva naši tmí, na tu stranu, tak já tam běžím pryč, odsaď. A oni mě stejně zabijou, tak já nevím, no. Hej, se pan zalezlej, skupina. Hej, jebat, vole. Lení v svině. To je jedno. A to jsem zase zadařil. Tahle mapa mi jde, a pak mě baví.